Strana 18, cvičení 2, přečteme si zadání. Čtěte čísla. Aha, my budeme procvičovat čtení čísel do 10 000. Takže jak to uděláme? Já vám vždycky nechám chviličku náskok a potom to přečtu já, abyste si zkontrolovali, zda, se, zda jste dané číslo přečetli správně. Tak jdeme na to. 3001. 3010.

3190 3190 3109 9300 8030 8048. 8306. Tak všechno jste zvládli, já si myslím, že to nebylo těžké, ale pozor, někdy 4200, 4002, pozor na ty nuly, jestli která jednotka, která desítka tam je nebo není. Takže pozor na tohleto cvičení, no a vůbec si dejte pozor na čtení a na zapisování, protože Ono 4200 nebo 4200, to je rozdíl.